Jasně, to je to po dlouhý době nehraješ finále, ty vole. Ty to můžeš, jak jsem. Tak to smutný, ty vole. Nehraješ do finále. Dostal se, já nevím, co to nedostal, jsem, že poradil hře. To bylo handy. Ale to zmáli, to máš Já bych to říkal 1-2 a to na trojce zle. Kamera tě vidí. Ivane, pojď nám sdělit první dojmy po teď Mochův ostrov, ty vole, dávej. Co, jak to bylo? Krásný počasí. Co to bylo, jak to bylo? Bylo to Turnaj. Já nic moc na píču. Ale pokusím se hezký disk. Jo? Přemýšlel o tom, že už to prostě jedem. Jo? To Hanza dobrý taky. No dobrý. Jo? 99. Krásný. Před představkou, tak to je No, baťovku. to jsem chtěl prostě takhle. Baťovku jsme dali. Výsledek. Tak. Nestratil někdo marker? Tak Jo. Bílý marker. Kupujeme, prodáváme. Nebílej, ten je hezký. Ten barevnej. A vůbec, marker. No, vrátím ti marker, jelikož mám svůj. Jo.